Jak dechnu? To je taky na YouTube. Taky dechnu tam na mene. No, tak je to už mít. A tak. Počkej, pamatuj si to. Pamatuj jenom trošku, ale. Jo. Ty víš mi Zavřete ho, hažla. Dej mi Pořád mě musí zajímat. Kdo si potřebuje prdnout? To vole zrovna nikdo. Ne, zavře to. Jsem nějakou muziku. Uberte se mu tam někdo. Haťáku. Puste mě ne! Já mám klaustrofobii. Ahoj. Dej pličnice. Jo, to je fanda. Dej tam nohu, Krejce, dej tam nohu, jak mám já. Okay. Haťáku. Čau. Ty ven? Kde bylo ven? To nepotřebuješ si někdo usrát? Nebo mu tam fouknout, vole. To jo. Milane, buď se tady tmá. Takový, co to je? Vlasy, vole. Cože? Nech tam hlavu, dělej. Dej tam hlavu, lezou ti vlasy, ne? To jsou chlupy z nosu. Já jsem někdo může být. To jsou chlupy z nosu, jak má lokaj, vole. No, šipu se mě vedej, to smrdí, jak jsem si pšouknu. Já mám co tam fouknul sám. Jo, ale nech ho tam se udusí, vole. Umřeš vlastní zkázou. Kde je ten mistr? Ten ti nepomůže, ten si ti tam musere. Říkávám to. A uklid si to hlavě. Haťáku, je někdo doma? Jo! Ne, držo. Zámek bych to. Já jsem kameraman. Já ho napad. On tam se jde sám vlez, jo. Jo, prý. Ale už to na něj je. To nie ale. Já tady nějaký se mi osvěžoval kyslík, když to jak tady nějaké kámo. Moje maska na prdel.